Ahoj, já jsem Kačka a vítám tě u mého prvního videa, které slouží zároveň jako přihláška do soutěže Nyx Face Awards 2017. Jdeme rovnou na to. Na jedné straně budu tvořit klasický běžně nositelný make-up a na straně druhé efekt mořské panny. Jako první použiju primer. Ten nám zařídí, aby make-up vydržel celý den a zároveň krásně vyhladí pory. Nyní beru do ruky bílou tušku a kreslím si přechod. Nanáším středně krycí make-up, který roztírám navlhčenou houbičkou. Nyní použiji korektor pro prosvětlení okolí očí a zakrytí červených nedokonalostí. Korektor rozmazávám štětcem. Nyní si lehce vykonturuju obličej tmavým gelem. Přecházím na obočí, které si nejprve vykreslím, poté rozetřu štětečkem a nakonec ještě vykonturuju světlým korektorem. Celé pohyblivé víčko vykreslím odstínem od NYX Stiletto. Je to krásná matně brusková barvička. Vykreslím si kočičí linku. Řasy si natočím, poté natřu řasenkou a nakonec nalepím řasy nalepovací. Obličej lehce přepudruju transparentním pudrem, poté doladím řasy a vykreslím si bílou vodní linku, která krásně otevře oko. Nyní přichází na řadu rty. Bylo těžké se rozhodnout mezi všemi těmi krásnými barvičkami od NYX, ale vyhrál odstín Keynes. Krásná neutrální hnědá barvička. Přichází zábava. Beru do ruky štětec, modrou barvu a jde se vybarvovat druhá půlka obličeje. Nezapomenu na uši a krk. Nyní ze sebe uděláme lupiče z banky. Nasazuju si děrované punčochy a vykresluji si efekt šupin. Začnu fialovou, poté modrou barvou a nakonec přidávám pigmenty od NYX v odstínu Gunmetal.
Omlouvám se za horší kvalitu videa. Nyní si vykreslím obočí modrou třpytivou tuškou a poté pohyblivé víčko modrým stínem, který jsem použila na stínování šupin. Opět si vykreslím kočičí linku, ale nyní stříbrným třpytivým gelem. Řasy upravuji jako na druhé straně obličeje. Vodní linku doladím modrou tuškou na uči a dokreslím spodní řasy. Beru si poklady z moře, které jsem si přivezla z dovolené v Řecku a nalepuji je na obličej lepidlem na řasy. Modrým stínem ještě lehce dostínuji obličej. Nyní si nasazuju černou kontaktní čočku. Byla to opravdu velká fuška. Tekutým latexem vytvářím efekt přechodu. Vlasy jsem si předem natočila, nyní je sepnu na straně a poté přilakuju lakem na vlasy. Při přípravě vlasů nám krásně zaschnul latex. Nyní si beru do ruky pinzetu a pinzetou odtrhávám kousky latexu od kůže. Vůbec to nebolí, nebojte se. A jde se do finiše. Použiju modrou barvu na dodělání nedokonalostí, poté červenou rtěnku a nakonec med smíchaný s červeným barvivem, aby rána vypadala reálně. Děkuji vám za sledování videa. Třeba se uvidíme příště v dalším kole soutěže Nyx Face Awards. Mějte se všichni krásně a ahoj!